to je nějaká mrtvola. Co se stalo? Upadla na hlavu. Lékař na tatami číslo jedna. Lékař na tatami jedna. Lékař. Nevím, byl tady celou dobu. Vypadá to, že může chodit za dýchat. Na jedničce zvítězil Ovsí Klukáš z Deznice za 10. Lékař. A poprosím lékaře na tatami jedna. Tady. Nastupuje na jedničku Korytenský, Šimon, Dragons a Hájek, Vojta, Zbraslav. Po nich se připraví. Svoboda Jakub Vršovice a Šamárek Josef Zbraslav. Na jedničku nastupuje Korytenský Hájek, připraví se Svoboda Šamárek. Prosil bych ty mladší závodníky, aby vrátili šerpy. Ale byly tady dvě, ne? Na jedničce zvítězil Korytenský Šimon z Dragons a stal se tak vítězem. Nastupuje Svoboda Jakub Vršovice a Šamádek Josef z Braslav. Po nich se připraví Pecina Jan Dragons a Radimský Šimon Kidsport. Na tatami číslo 2 zvítězil Kobza jedním bodem. Nastupuje Dufek Šmejkal.